Dobré ráno, hezký den. Dneska je neděle 27. března. A pro nás je to takový stěhovací víkend. Tenhle víkend musíme spoustu věcí přichystat. Mysleli jsme, že už se budeme stěhovat. Mysleli jsme, že už si budeme moct dát věci aspoň do garáže. A nemůžem, nedopadlo to. Takže trošičku jsme měnili plány a uděláme to tak, že všechny věci odmontujeme poličky, odmontovali jsme už tady žebřiny za mnou a dáme to doprostřed místnosti. Během těch pár dní musíme stihnout i vymalovat a pak se to bude stěhovat místnost z místnosti, takže takovýhle postupný plán. A zároveň u sebe máme děti, takže to bude pořádný chaos a blázinec. Co to máte? My jsme se převlíkli na Spidermana Supermana, protože jsme chtěli být na trampolíně, jakože jsme Spidermana Superman. Aha, no to super. Princezna je tady akorát učesaná, Nelinko, že máš bobíky, viď? A zase máš teda špinavou pusinku a tričko, to už jsme zase nezvládli. Ale užijte si ten účes, protože za chviličku si to sundá. Tak, jdem na to, jsi ready? Yeah. Tak jdem. Přátelé, tak tohle naše stěhování je hodně velká výzva. Jednak to tak trochu nedáváme termínově, kdy se musíme přestěhovat v pracovním dnu a můj muž si bohužel nemůže vzít volno. Ale taky nás brzdí manželovi problémy se zády, kdy je rád, že se zvládne pro něco ohnout a nemůže nic zvedat. No a o mém těhotenství snad ani mluvit nemusím. Co je ale na celé situaci nejsložitější, takže stále nemáme termín předání domu, takže bohužel nemůžeme ani domluvit stěhováky, protože nevíme datum, nevíme na kdy. Každopádně ze situace se neplánujeme hroutit a stále věříme, že to nějak dopadne. V tuhle chvíli je záměr jasný, přemístit všechny věci zabalené doprostřed místností, abychom mohli vymalovat zdi a přesuneme se do dolního patra domu, kde budeme spát na matracích a rovnou přiznávám, že je to hodně, hodně velká výzva. A tak nám prosím držte palce, ať to v pohodě zvládneme a já vás určitě budu informovat o tom, jak stěhování u nás pokračuje. Teďka už je asi půl druhý a v tomhle stavu to tady opouštíme, jdem si dát nějaký oběd. A samozřejmě je potřeba zacpat pak nějakou sádrou nebo tmelem díry a celý to vymalovat, protože prostě dětský pokoj dostal neskutečně zabrat. Tady všude ty ťapinky, jinak skříně, všechno to je vyklizený. Tady mají vždycky děti jednotlivý boxy s věcma, tady mají všechny jejich dekorace, Lego, je toho poměrně hodně. Tak, to dáme všechno do prostřed a nějak to srovnáme, aby se to pak jednoduše odstěhovalo. Jednoduše dali instrukce, že všechny věci z tohohle pokoje patří do toho samého pokoje. A ještě tady vlastně pak uklidit a tak. Ještě nemáme nachystaný stůl, takže na ten se teprve vrhneme. Akorát se s klukama jdeme vrhnout na další pokoj a to je Nelinky pokoj. A začnu tady těma knížkama tam nahoře, který dám tady do té nejpevnější krabice, kterou máme. A tady ty věci všechny jsem se snažila tak nějak jako srovnat už někdy asi před měsícem. A že tady jsou stolní hry, nebo to je vlastně tady je výtvarka. Stolní hry jsou tady a tady to jsou balicí papíry. Tak jdem na to? Mm-hmm. Jo? Jo. Kluci tady akorát narovnali všechny balonky, takhle do pytle, perfektní. A, super, tak víš, kam to uklidit, jo? Nelince. A teďka tady uklízím knížky, tady jsou nějaký dekorace. A pracuji na téhle skříni. Tady to jede, pytle s plyšákama, to dělá Jiřík. Já dělám tu skříň, tady mám všechny společenské hry. A teď vám ukážu, tady ještě potřebujeme na spaní, tak to mají kluci zvlášť. Tady Jirka třídí ložnici. Ó, to je mazec.
A tady jdeme dál, jdeme dál. Nelinka vyhazala ponožky, ale mám je rozstříděný. A tady je Peťánek. A tady je dětský pokojíček. A ten vypadá takhle nějak. Co na to říkáš? Těšíš se? Jo. Jo, baví tě se stěhovat? Jo? Venku je úplně nádherně, šli bychom na procházku, viď? A Nelinka akorát spínka. Tady je roztrhlý pytel. To nevadí, nahoře. To nevadí. To je asi na... Asi na držení. Ne, Jirka si vzal na odpoledne děti a šli ven. Naštěstí bylo krásně, takže na hřišti bylo spoustu dětí, spoustu kamarádů, co bylo úplně super, takže jsem vám akorát nahrála do stories, že se stěhujeme. A představte si, že sousedky hodný to viděli ve stories a honem mi ještě přinesli další krabice. Takže krabic není nikdy dost takhle při stěhování, protože nezdá se to. Měla jsem pocit, že máme plnou garáž krabic, ale asi nám i budou chybět. Uvidíme, jestli ještě nebudu někde schánět, jestli nebudu někde dokupovat. Každopádně jsem vám chtěla ukázat, jak po dnešku teda dům vypadá, co jsme stihli. Stihli jsme Nelenky pokoj, kluku pokoj a ložnici. A teďka dáme akorát děti spát. A ještě bych chtěla šatnu a koupelnu. Takže abychom měli horní patro hotový. A pak už jenom domalovali, dořešili třeba lustry a takové věci. A no, tak uvidíme, jak to všechno bude, jak nám to půjde. Každopádně neděle do čtvrtku snad času dost a snad to nějak zvládneme. Takhle teda vypadá teďka ložnice. Jirkovi jsem tady ještě nechala pracovní stůl, ale už jsem ho celý rozstříděla a nahoře mu zbyly nějaké věci, co si musí protřídit sám. Sundala jsem teda záclony, závěsy, bez nich je to úplně tady takový opuštěný. Lustr jsem sundala, takže tam musíme dát nějaký objímky. A tady to už jsou věci, které se prostě chytnou, přenesou se vedle. Už to nebudu dávat tiskárnu do krabice, nebo tak to prostě jsem si přenést. Postel jsem dala tímhle směrem teďka, protože jsem si to chtěla zkusit, jaký to bude spát nohama směrem k oknu. Tak jsem ji přetočila, jinak dole už pod tím nic nikde není. Tady tu postel jsme vybírali s tím, že si ji necháme potáhnout koženkou, tak uvidíme, jestli mi to vyjde. Oh, tak tohle všechno mandrace a tak mám kupovat nový, takže teďka to tady vypadá takhle. No a u Nelinky tady je velká zásoba věcí a všechno jsme takhle vyndali, vytřídili, skříně prázdná. Tady mají děti teda peřiny a tak, tady to už je taky všechno prázdný. Tady je ta koženka, jak jsem vám říkala, na postel, že bychom dali. Tak ještě musím vyprat ten potah, to se omlouvám, že to je takhle špinavý. No a tady už jednotlivý tyhle krabice budeme brát zvlášť, takže tohle všechno už je nachystaný, už tady nejsou ani záclony, nic takového. A ještě odděláme lustr, který si teda bereme sebou. A u kluku už jsem vám to ukazovala, co potřebuji ještě dodělat, tak je stůl. Stůl jediný tady na mě čeká, jinak takhle je to hotový a vlastně lustr ještě oddělat. No, ještě tady nějaká práce je.